odpudivá spíš. Uh-huh. A což se do té dvojky taky bohužel nedostalo, protože ten konec byl nakonec tady přepsaný a zase prostě ta pointa toho konce je úplně jako mimo, tak to prostě skončit nemělo. Sam nebyl zrádce v tom, to, tak já jsem bych to udělal, uh-huh. Sam prostě nezradil, všechno to na ně nastražil ten Falcone, aby právě abych to svedl na ně. A myslíš Henryho, sami v jedničce? Teda Henry, no, to je úplně zmatený, Henry. Tak Henry není zrádce, tyho prostě, a všechno to na ně nastražil ten Falcone, aby to právě, aby se mezi sebou všichni pozabíjeli a on pak jako měl volný jako průběh. Mm-hmm. Pak tam bylo několik konců, podle toho komu kdy v čem pomohl, tak mm-hmm. tam byly různý konce, že prostě skončil v kriminále, nebo tě zabili, nebo zabili Joe, nebo prostě jako různý jako varianty. Mm. A jako vůbec nevím, proč tam je ten konec, co tam je, protože prostě nedává žádný smysl, vůbec absolutně žádný, a jako prostě nemá žádný smysl to, co se tam stalo. Prostě Henry neměl žádný důvod je zradit, prostě je to celý blbost. A teď jako to je na tom to nejvíc, prostě, že se snažíš jako sdělit.